Slezsko. Hitlerova oblíbená část Třetí říše, ležící stranou všech válečných událostí. Konec války ale všechno změnil. Na pár svárem poznamenaných míst vás zavedeme i my na naší cestě do Polska. Zpoza brány na nás zíral obrovský temný otvor ve střeše zámečku. S prvními zastávkami jsme zkrátka neměli štěstí. Přesto nás staleté panské sídlo svou tajemnou atmosférou nalákalo do svého zjizveného nitra. Už od středověku a po další dlouhá léta patřilo toto panství slavnému rodu Larišů. V těch dobách už snad v malé výšce stával starý palác. Současný zámek si ale postavila roku 1859 až jedna z rodin, střídajících se tu od 18. století jedna za druhou až do konce války. V roce 1945 se totiž stal součástí PGR, státního zemědělského podniku. Palác i jeho okolí tomu byly uspůsobeny a z vnitřních prostor vznikly kanceláře a byty pro zaměstnance. 90. léta sebou ale přinesla jak konec závodu, tak také počátek konce budovy zámečku. Za směšnou cenu byla prodávána dalším a dalším vlastníkům až do dnešních dní. Co bude se starým palácem dál, není jisté. Kromě jediných nádherně zachovalých kamen, zbytků kachličkovaných podlah a fragmentů kdysi nádherné schodišťové haly nás totiž uvnitř přivítali jen propadlé stropy a ona ohromná díra v mansardové střeše. Těžko uvěřit, že osudy obyvatel záhadně ukryté budovy v příhraničí byly dokonce ještě dramatičtější než osudy budovy samotné. Dorazili jsme na místo, které skrývá mnohá temná tajemství, čekající jen na naše odhalení. Hrad, který zde původně stával už od 13. století, byl zničen husitskými vojsky. Noví majitelé si jej záhy přestavěli do podoby luxusního zámku. Ovšem někdy v 19. století byl opět opuštěn a znovu se mění v ruinu. Do třetice všeho dobrého je však jako zázrakem opět obnoven, aby se na dalších 30 let stal pivovarem. Roku 1892 pak do vesnice přichází mladý a nadějný kněz, který předurčí další dráhu tohoto, bohem zřejmě oblíbeného místa. Pod záštitou své nadace skupuje pozemky bývalého pivovaru a buduje na nich dosud největší a nejmodernější psychiatrickou léčebnu v Evropě. Pak ale celá oblast připadla Třetí říši
a přišly hrůzy druhé světové války. Proti vůli kněze byli pacienti v červenci roku 1941 deportováni do vyhlazovacích táborů. Na nějaký čas se tak nemocnice stala lazaretem pro zraněné vojáky Wehrmachtu a později divizním štábem. Válka se blížila ke zdárnému konci, když Němci odešli a provoz psychiatrie byl obnoven. Teprve teď však mělo přijít opravdové peklo. První nálet proběhl 21. března 1945. 5 budov se sesunulo k zemi a další následovali. Do děje ovšem opět zasáhl hrdinný kněz. Jen jeho zásluhou bylo 600 pacientů nakonec bezpečně dopraveno do bezpečí, daleko od procházející fronty. Po válce fungovalo zařízení ještě do 80. let, kdy bylo zabezpečeno a opuštěno. Od té doby chátrá. Smutný konec příběhu tak silného, že by snad ani nebylo možné si jej vymyslet. Pravdou ale zůstává, že i kdyby smyšlený byl, temné místnosti dnes ani tak rozhodně nepůsobí přívětivým dojmem. Tuny zlata, vzácné obrazy a umělecká díla uloupená za druhé světové války. To vše hledá polsko-německá nadace uprostřed malé polské výsky. Skrývá věkem ošlehaná budova paláce skutečně ztracené nacistické bohatství? Začněme pěkně od začátku. Stavba paláce pro nejmenovaného pruského generála započala v roce 1765. Ovšem dokončena byla až 11 let po jeho smrti. Od té doby se tu střídal majitel za majitelem. Situace se obrací až s příchodem druhé světové války. Tehdy byl prý palác využíván nacisty jako nevěstinec. To by nebylo nic tak zvláštního. Zvláštní je ale dopis, který jeden z vyšších důstojníků SS napsal své zdejší milence. Má drahá Inge, s boží vůlí plním svůj úkol. Některé transporty byly úspěšné. Zbývajících 48 těžkých truhel Reichsbank a všechny ostatní rodinné truhly tímto svěřuji vám. Pouze vy víte, kde se nacházejí. Kéž vám Bůh pomáhá a pomůže i mně splnit svůj úkol. Oněch několik desítek beden má podle lovců pokladů obsahovat také umělecká díla z francouzských sbírek nebo náboženské předměty z celého světa. Nejdůležitější částí pokladu jsou však právě truhly Reichsbank, které byly transportovány z jednoho z nejbohatších měst Třetí říše, skryty zrakům Rudé armády. Jejich stopa ale zmizela někde uprostřed hraničních hor a už se nikdy znovu neobjevila. Jedním z těch, kdo se údajně mohli podílet na ukrytí pokladu, byl právě zmíněný důstojník, který v paláci nějakou dobu pobýval. Dívka Inge byla bláznivě zamilovaná do vysokého a pohledného muže v černém a proto souhlasila, že bude místo pokladu chránit. Přestože léta ubíhala, ona stále věřila, že to všechno jednou skončí. A skončilo. Její smrtí o 60 let později.
Nacistické zlato bylo zapomenuto a palác připadl po válce prvně Rudé armádě, pak armádě polské. Byl tu obecní úřad, mateřská škola a dokonce i kino. Zámek začal pomalu chátrat a začas si jej už nikdo ani nevšímal. A to až do doby několik měsíců zpět. V tajném deníku důstojníka SS totiž byly objeveny stopy vedoucí k ukryté kořisti. A přestože se pak na staré sídlo slétli novináři i lovci pokladů jako supy, ten nejcennější poklad, tedy zámek samotný, bohužel chátrá dál až do dnešních dní.